Tak, čaute děcka, nacházíme se na Ostravě Svinově na nádraží, teďka jdeme naproti Milanovi. Hádejte, kde zase byl? Kde byl asi? Kde byl? V hospodě. V hospodě zase pije a já si musím trošku učesat. Už tam trošku dlouhý. Jdeme naproti Milanovi. Vidíte, tam je nádraží někde tam, nebo tam. Všechno možné tam vidíte. A tam je Milan. Zase je navlečený, kdyby mělo sněžit, tak ho za chvilku uvidíte. A už je ve veselé náladě. Takže čekejte, Milan z vás pozdraví za chvilku. Milane, ty už jsi společensky unavený. Zase to máme v ruce. Ahoj, tak ahoj. Snad první ruka, ne? No, tak jistě. Ale to říkám Honzovi, ježišmarja, točí. Tak pozdrav nás. No čau, zdravím všechny, fanoušky. Tak jedem do Opavy, do Prahy. To jste na prdel. Berem to obklikl přes Prahu. Počkej, já se vůbec nevidím, tu jsem. No, jdeme si koupit lístek, koupíme si ještě něco dobrýho, Milan si určitě koupí ještě co? Pivo, ne, mi stačilo. Stačilo, kolik měl kousku? Jeden. Jeden? Já tě vůbec nevidím, počkej, jo, tam si, jeden. Dobře, že mě nevidíš. Jeden, tak já si dám nula a Láska si dá co? Láska si nedá nic. Nic si nedá. Nic. Dobře, my to teďka stopneme, koupíme si jízdenky a něco možná točíme ve vlaku, pokud tam nebude hodně lidí. Takže čau. Čau. Počkej, čau. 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 Boj. Tak, dneska máme koupenou jízdenku. A jdeme na nástupiště číslo 3. Ale, až jdem do města, to poznačím. Co je zase? Zase kamera ruce. Máš lístek? Lístek nemám, ale mám auto. Máš tady auto? Ukáž, jak se jede. Jo, radši. A to nemáš řidičák, co? Zapomněl jsem si klíče, víš zrovna. Takže dívejte, tady už jsou vlaky. Krásný vlak nějaký, no teď vidíte prd, slunko svítí. No jdeme na nástupiště číslo 3, ale kolej ještě nevíme, no sakra. Tak snad se to rozvíme. Ale řekni něco. Já nevím co. Nevíš? A co? No řekni co. No co? Co? Vajíca. Jak dlouho pojedeme? Asi půl hoďky. 20 minut. Jedeme rychlíkem. A přiznám se, vůbec se mi tam nechce. Jak to, že si tam nechce? A nevím, co tam budem dělat. Tak vyhrajeme všechno, ne? Soutěže? Soutěže. Budeme nosit vajíčko lžičkou. No, koho? To vajíčko lžičkou, on nesmí nám spadnout, to budeme běhat. Nástupiště 3. No ty bys šel špatně už. Ty jsi z nás ztratila. Tak ty jsi tak zažraný do točení, že jsi mě vůbec nepřijela. No, jo, jo. Ale musí to slušit. Jo, nekrtám. Trojka. Třetí nástupiště. Jo, vidíš to. Jasné, ne? Já to nejsi prdka. Tam jdete, ježišmarja. Tak jo, s váma se člověk ztratí. Na tom nadraží. Kdybyste mě neměli. Bez Lusky jsme se úplně ztratili. Tak jsem slyšel, že jste vyhlásili nějakou soutěž. Vyhlásili jsme soutěž. Můžeme to ještě zpakovat ve videu. No. Stůj, postav se tady. A jde. O, tak, asi pojď za náma. Ty jsi hlavní aktér, pojď sem. Takže, jaké máme pravidla? Máme pravidla, že prostě budeme v Opavě a máme takovou soutěž, kdo se vyfotí s Luckou, kdo ji odchytí, tak prostě si s náma zahrajeme nějaké sérii. Pokud těch fotek bude nějak víc, tak můžeme vyslovat 3 výherce a někde je zapojíme a zahrajeme se s nima a asi tak, to má takové menší spoštění. Tak to tě napadlo na hajzlu? To mi napadne, to Lucce napadlo. Jo, Lucku, ona se chce, ale ne, ona se chce fotit. Že to bylo, to se mi zdálo totiž, víš, ale jo, se to hned chytil. Tak, to jí se zdal sen, že jí prý odchytávali fanoušci a chtěli podpis, fotku. On kecel teďka, to jsem vůbec neříkal. A jak to bylo? Nijak. Pojďme tam dozadu, ne? Jo, ale teď ve směru, no. Tam, no, já půjdu v protisměru zase.
Fuj. Natačím? Natačím. Takže jedeme do Opavy, že Milane? Asi jo. Jedeme do Opavy, ale asi to budeme přes Olomouc. Protože pan řidič říká, jedeme přes Olomouc, potom přes Brno, Prahu a potom do Opavy. Je tak, tak to... Tak jen 10 hodin se projedem. 10 hodin, no nejmí. Dobře, takže nebudu už natáčet a uvidíme se v Opavě, že asi? Vlastně. Tak jo, ahoj. Ten jede možná na to. Tak kam jdeme, děcka? Na východ. Na východ? Člověk jsme na východě. Jiří Hafík? Zase natáčíme. Musíš tady tenhle hajzlit? No tak pojďte. Tak. Tady jsme byli, tady jsme šli do té školy, že? No přesně. Milane, kam jdeš? Tak. Počkej, já nemůžem čím to podleze, tak to bude lepší, ne? Tam. Jo, pojďme zkusme tu druhou stranu. Mě tam je dneska čas, pojď tu má. Co se ti nelíbí? A i tato cesta. Ale jo, no ale ten obchod je na druhé straně. Ale podívej, ti mali to určitě vědět. Jo, a dívali se na... Já tam ještě nejsem. A dívali se... Já tam ještě nejsem. A dívali se na tebe. Ote. Tak jo. Hledám holku, zavolej. 723 514 359, volej. Ukáž, to je zpromí. Kde jsme? My jsme tam došli. Ale jo. Kluci, kam jdete? Teda jestli to jsou kluci. To bude homo sapien. Dneska už to nepoznáš. Dneska už se to operuje na počkání. No, asi jo. Takže teďka jsme v Opavě. Za Opavou, za nádražím. To taky svítí, takže počasí nám vyšlo. Jo, je to krásně, určitě lepší než v Brně. Takže palec z hory. No a jdeme teda dál. A uvidíme se brzy před blablabla, před obchodák. Češť. Čau. Ani jedno pivo. Jsem Pepi? Tak já vím, že ty bys mě domů netáhla. Já a Páňo. Čau, jo? Já vlastně se tím nové. Tak jste zopavy, přímo. Tak asi 5 km. Čau, čau. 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 Takže já jsem Milan a vy? Já jsem Tomáš. Tomáš a David? Na koho čekáte? Na vás. Na nás? Ale ne. Milan říkal, nejeden tu vůbec. Jako. Říkám, chudňa, sami malí děti. Jo, jinak to je moje přítelkyně Lucka. Čau. Ahoj, tady. Už začíná nebo začne? Jeli, a jo, aus, a ty, a to je všechno, ne? Flygun? Ale, a ten se ještě ani neukázal, ne? Já jsem ještě pro neviděl, tak bych se na něho podíval. Jdeme, jo, to jsem nečekal. Jo, tak, mám být se to jistí. A já jsem tady když si jezdíval s balíčkama, tak jsem zhruba věděl, kde to je. A jednu jsem tu teď dával do tady do toho něco, ale už nevím co. Asi nechci si tu kabelku, vypadám se, jak si s ní. Co ty na to? No Milan, nechceš... Dáme jí Milanovi. Nechceš mi vzít kabelku? Tak. Dík. Tak. Já jsem dobrá, good. A co bude to, kde to bude přesně?
Milan první fanoušky tady odchytil. Bože. A jo, už se to tam grupuje, čověče. Už se to grupuje. Ale celkem je tu narváno. Milan, jak jsi na ramena? Na ramena? Nebo tě svezu na motorce, nechceš? No ukáž. Tak, už to tady začíná. Čau, čau, my se známe? Neznáme. Neznáme. Fanoušek? Jo, jo. Čau, čau, Honza. Čau. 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 Odkud z Opavy? Z Hřesiny, Hlučína. Ale, jo, z Hřesina, tak to je kousek u Běle a tak, ne? Ne, počkej. Hlučína. Hlučín, Hlučín. Další fandové? Já vím. No, tak to máš. Já jsem Milan. Tak. Už tu někdo dojel aspoň? Jo, viděli jsme Hauze a ty jo. Hauze, jo. Poprvé v životě nebo? Jo. Můžeme koupit kraťasy, no? Tak to můžu ještě projít, ne? Tak projdem to. Takže už máme další. Takže pět panoušků zatím. Ne, tři. Jak to? Jo, pět. Dva, pět. Pět. No počítat, domů. Ty jo, jsem dobrý. Tak to je paráda, no. Tak až to začíná pomalu. V Brně jsme byli neznámi, tady už jsme trošku známi. Ale on říkal, Břesina u... A, do piči. U Hlučína, však u babičky, ne? U babičky, no a já... No, Běla, no. Myslíš, že zná někdo Bělo? Já jo. Ale jako... Ale... Přímo jako taky ne, jako na můj černé, ale... Tak tam vidí moje babička, prosím. Jo. Dobře, tak ukončíme to teďka. Dobře. Jak někdo tady bude, tak zase natočíme. Takže Milan dělá první podpis. První podpis. Je to tam. A Lucinko, až zatím nic. A to přijde, že jo? No, ale jo. Ale fotku třeba. Fotku. No. Tak se podíváme, kolik tady je lidí. Moment. A, tam máme Atiho. Tam Ati, ještě nevíme. Proč? Pan Cvrček, a je pan Aty a pan Haus. Takže jdeme zase někam jinak. Milane, ahoj. Tak děcka, odkud jste? Jste z Opavy? Odkud? Štěpánkovic. To je kde? Ukraváš. Ukraváš, tak to je kousíček, že jo? Milan, ty si můžeš podepsat? A, doufám, že jo. A tak ode mě taky? No, tak Milane, si teďka zhostíš. Počkej. Co? No jistě, budeš tam, tak pozdrav mamku nebo koho chceš, kamoše. Kolik vám je roku, kluci? Mě je 10, 6. 6? Dobrý, všechno? Díky.
Tak jo. Tak, si to tak se mějte, ahoj. Tak Milane, co jsi to objednal dobrýho? Má to být steak. A nudle. Steak a nudle? Jo. A ten steak je z čeho? No, správně steak má mít jakou výšku? Výšku? Kolik, schválně, jestli víte. Ačkej, co jsi objednal? 3 cm. Jinak to není steak. Ty jsi objednal grilovaný kuřecí steak s nudlemi, jo? A tady toto vůbec nemá nic společného s tím řízkem. Že jo? Tak dobrou chuť. Milane. Nestratilo se někomu koťátko nebo něco takového? Koťátko? Taký pejsek? Asi co na to říkáš? Tak já to jdu pro děcka natočit, tak já za chvilku se zdáchnu, jo? Jo, já přijdu. Tak jdeme se podívat na ty machry. Tam vlastně. Jasně. Takže já to jo.
Já si myslím, že to není úplně špatný nápad, jestli to je pro asasiné, jo, opravdu. Tak jo, ale já si myslím, že můžeme přijat asi první dárek tady, jo, co ty nebo. Jo, tak já to takhle předám, jestli nevadí. Tohle to je pro asasiné, to ty jsi dělal vejíčka rád, ne? A teď jak si říkám, že se mlátíš do té hlavy. Jo, já mám pocit, nevystupoval jsi tenkrát na nějakým jako castingu v Superstar, jak tam tenkrát jako ty Rammsteiny zpíval, jo. Jako, že bys nám to předvedlo. Tak je hrozně fajn, že sportovci dostávají medaile, my dostáváme pány. Tohle to je asasiny. Pane, ještě jsem právě zpětl krátkou paměť, protože jsme to mluvili. To je dobrý. To je asasiny toho dnešní výplata za dnešní vystupování, jak to je pánička. Ještě jednou děkuji, mistře. To se bude hodit. Dobře. No a já si myslím, že asi můžeme přivítat druhýho hosta, kterým, víte, kdo to je, vy jste ho možná tady viděli, protože tady máme nic schovaného. Víte určitě, kdo to je, že jo? A zavoláte si ho sami? Pojďte na to. Já si myslím, 3, 2, 1, teď! To nás se neslyšel, zkusíme to ještě jednou. Zkusíme to ještě jednou. 3, 2, 1, teď! Vlastně to vypadá úplně. Když si uší prostě a slyšíš, jo? Zkusíme to ještě jednou naposledy. Zkusíme to ještě jednou naposledy. Já se myslíme, že... 3, 2, 1, teď! Jo! Obrovský potles pro Turčka. Trošku je možné, že to tady spousta lidí nezná. Momentálně určitě i spousta těch rodičů si opravdu musí myslet o tom více, protože chudáci nebo lidé musí třikrát obávat. Takže určitě by se možná mohl mluvit. Jsi nedozný. No, ne. Já mohu myslím, že jsi taky pár slov o sobě. Protože jsi ty to nevěděl. Já jsem Cvrček 55, no a... A to občas takhle je nějaký větší a akce, ale prostě, jestli chcete něco o mě slyšet, tak... Milane, ty už máš podpisy, děláš? Jo, dobré, tak... Tak dneska, teďka jsme tady fanoušky a teďka někoho ukážeme, pojď se představit. Tak čo? Tak já jsem Pavel a jsem největší fan Davas. Jo? Váš. A odkud jsi? Z Krnova. Z Krnova? 20 km od Ostravy. Jo? Od Opavy. Od Opavy? A co, jak si tady líbí? Jo, super. Super? Tak jste tu vy, tak je to dobrý. A ještě máš nějaké podpisy? Od koho? Svrček a tak. A co jsme fake? Vy? Vůbec. Vy jsi fake? Jsme falešní. Falešní. Dobře, ještě budete tady chvilku nebo už pojedete dom? Jo, ještě tak 3 hodiny. A do kolika to tady je? Do 7. A, dobře. Tak jo, tak se měj. Čau, čau. A ty tam chceš být? Ne. Ne? Dobře. Tak, děcka, teďka jsme narazili na Flygara, jestli ho chcete vidět, tak ho teďka vidíte. Já ho přiblíží. Nemám myšlečku, jak je to fajn, je to fajn, je to fajn, ne, ne. Nevím. Tak tohle je Flygar. Tak se na něho podívejte. To bych teda nečekal, že to je on. Ezo, ale on je z Ostravy, pozor na to. Co? On je z Ostravy. Jo, super. On je z Ostravy. Ostrava je. Tady pořídím malý těk. Že to tady grupuje. No to nejlepší místo. Nebe, tak možná v pozadí, ale možná nějaký
Ej, ty to točíš špatně. Co? Ty jo, tak. Všecko mám. Ty to točíš špatně. Hej, kluci, jdu se tež postavit, ať jsem jí, nastavit roku. A tak takhle bych si ho nepředstavoval, kurňa. Podle toho hlasu. Jak ho poznají? Já nevím, to asi to, tak tady se to šíří, strašně rychle. To není různé. Žádný podpis vlasy. Ty jsi nedostala žádný podpis, nedala. Nikdo. Nikdo. Ne. To mal nechat kolovat. Kolovat, no. Sice nebudu dávat podpis někomu, kdo to
ty jsi žádaný. Ty tež, ne? Vidíš to? Děkuju moc krát. Já jsem se vyhnul tomu. Já taky? Já taky. Ale hoši, vy už tam máte mít napsané Minecraft ostravský, já se tam jenom podepíš. Já taky? Tady je Milan. Tak mu to dej ty, co já? Ne, je, ne. Milan. Ale máš tam speciální jméno. Jo, Milan, tak to si mi potišel, jak se jmenuje? Adam. Určitě, čekaj. Tak já jsem dostal první můj dár. Asi potišel na kuku ještě. To je můj fix. Zamavej. Nechci si to nechat? Nemám ti to podepsat. Já nechci fix. Celebrita, že tě nikdo nezná. Kolo. To je velký rozdíl.
týden, prosím tě. Taky nechci na čelo, to má mamí teda dost. Já na čelo. Na čelo? Ne, radši ne. Napiš mu na tady KKND. Jo. Ne, on to chtěl zepředu. Ne, radši ne, ještě se máš někdy tatínka, to by neměl radost. Ani mamku? Tak, tak napíš na čelo. A on si tě najde. On by si jmenoval. Malá ručička. Budeš mít po celém těle, ostravský. A teďka. Máš přesnou ruku. Já taky? A si natoř mi, jak víš, na ručku. Jsem váš hlavní ten? Máš bajka, trošky, ale potřebuji tady, ne? Ale já vás musím natočit. Chceš to já? Otoč se ke mně trošku. Dobře. Taky tady? Prosím, učíte. Jste byl pocit normálně? Ostrovský, je to? Jde to přičíst? Sakry. Už ho musí sundat. To jako na telefonu se tím mám podepisovat. To snad. To je legendární. Tak to je první, ale komu se podepisu na telefon. Teď se musíš snažit. Žádné k. Ale já nevím, jestli se ti tu vlezu. Jsi malý, že a jo, vlezl jsem se, Minecraft Ostravsko. Ten Google ti tam nechám, jo, aby si neřekl. Pěkně to napsal. Hej, moje řekl. Hej, ticho. Hej, podepisuje se telefon. Opět taky? To tam chceš mi napořád? Ne, dám. Tyjo, žádný flying gun a tak tam není, jo? Jsou na první místě, tady to máš. Já myslím, že tam budeme dohromady, ty zase píše zvlášť. Já vím, já jsem solista, jak mi znáš. Není zač, to by taky. Jo, já jsem na čistém místě. Tak on říct celý papír aspoň. Máte každého zvlášť? Ne. A co ti tady vleze, ještě nikdo jiný? Tady to napíš jen tak. Teďka jsem si procvičil tu angličtinu, Minecraft. A co to je Mine vůbec? Co? Co to je Mine? Co je to Mine? Mine. Jako důl. Mine je těží? No. A zrav je tvoje. Máme místo.
asi Milan. Že lidi vůbec nechodí. Tak, potkali jsme tady jednoho kluka, je to super synek a určitě můžeš nám říct, jak se jmenuješ? Tobiáš. Tobiáš, a jaký máš YouTube kanál? Hoto TV. Hoto TV, určitě už jste někdy viděli nějaké komentáře u našeho kanálu. A je to fajný synek, už tady s ním kecáme tak hodinu a je to paráda. Co tak nejrád sleduješ? Tak od vás určitě Hunger Games. No. A všichni čemu na to? Co tě na tom baví? Tak mě baví, jakože tak nějak u vás, když je to Hunger Games, tak mě baví ten komentář. Jakože jak to... Když tam potom to mluvíme, jako... A hodně se mi líbí to, jak tam dáváte vlastně ten... Jak vlastně hraje Honza a pak tam hrajte... Pohledy. To tě zaujalo třeba, že se ti to líbí? Jo, to se mi líbí. Dobře. A jak se ti líbí akce teda? Tak akce se mi líbí, ale tak je to taková... Akce se mi líbí, ale hodinu s náma tady sedí, jako, ale jo. No proč se mu líbí, že tady s náma sedí? Příjemná společnost. Je tady prostě, chtělo by toho nějak víc známých youtuberů, že? Jo, ale tak mi stačí, že jste tady byl. A koho jsi tak viděl třeba naživo někdy? Ještě jedno? Koho jsi tak potkal naživo, jestli jsi byl třeba... Tady, ale... Tak já jsem byl dohromady na 4 akcích asi. No a kde přesně? V Praze a vlastně v Ostravě a teďka tady. A tak byl to Minecraft. Gogo. No prostě všichni ta špička. No prostě mu radíš, jako. Prostě mu radíš, tady říkáš Gogo, tak jo, Gogo. Minecraft. A kdo to je vůbec, že? Dobré. Tak určitě navštívte stránky tady toho kluka, myslím, že to má dost kvalitní, já se sám podívám, protože jak tady s ním kecáme, tak je to paráda. Dobré, tak my se budeme loučit a uvidíme se ještě možná za chvilku. Čau, čau. Čau. Tak, čau tady děcka. Právě odcházíme z Opavy, Silesia, Tesco, že Milane? Jo, odcházíme. Vidíme se krásně. Já se taky vidím. Takže bylo to tam dobré, bylo tam hodně lidí. A hodně děcek. Pár lidí nás teda poznalo. Jo, něco jste určitě viděli. Něco nás poznalo, no. Kdo tě poznal? Jména. Jo, Tobiáš. Toho si pamatuje. Ten tam s náma seděl asi nejdýl. Ten kluk? Jo, ten kluk. Já tě nemůžu počkat, tady musím. Tobiáš. A ten druhý se jmenoval? Radši nebudem říkat. Takový... Ani ten jeho kanál jsem si nezapal. Takový kluk v žlutém tričku. Jo. Ano, to je on. To byl šikovný kluk, no. On bude vědět, který. No. Co? OK, na prsa, nic. Teďka. To tam nebudem ani říkat, to musíš vystříhnout. Prý, má tam nějaký krásný zips na zadku? Asi jo. Co jste teďka viděli? Asi nemusíš jít na vodka. No, yes. To je jenom zip a je to, hotové. No, tak teďka jdeme na nádraží na Opavu. Jo. Opava východ, tam ano. Si sedneme, budeme čekat. Ano. Na vlak. Ano. A jedem domů. A ještě něco? A jedem domů. Ano. Tak zatím. Ahoj. Ahoj. Super vlog. To bude. Dětská Milan teďka nám chce říct krásný vtip, ale jenom si musí vzpomenout. Já to neřeknu, protože nevím, jak to je, že jo. První si to musím nacvičit. Tak nacvičuj. 7 trpaslíků, jak se jmenuje ta? Sněhurka. Jo, Sněhurka. No tak, ne, vůbec, jako. No, tak pojď do toho. Až to položíš. Už jsem to položil. No to jo, to znamená. Jej, hop. No, můžeš. No, také finty, to znám, až to zakapnej schovat. Počkej, neměli jsme ne, ještě na ještě kousek. Jo, ne. To pojď na ten vtip, řekni nějaký jiný. To je taková kravina. Ty řekni druhý. Se tomu nezasmějete. Ne. No to nevadí, my se zasmějeme všemu. Teďka za chvilku půjdem do temné uličky. Máš strach? Jo. Asi máš strach? Ne. Proč? Mě přece ochráníš. Jo, dej mi packu. Hop.
Jílo, tak to řekni, honem. Fuj, to je smrad, kdybyste to aspoň cítili, ten smrad, co tu je. Dva výpravci a jdou na jižní pól, nebo na severní pól. Tak na jižní nebo na severní? A jeden si balí jako tretry, ten druhý k němu to zlíží a říká, proč si bereš ty tretry, když je tam popas sněhu. A on, to víš, tam jsou lední medvědí. A ti tě slupnou jak nic. A už jako, no a proč ti to bereš? No abych byl rychlejší než ty. Chápeš to? Ne. No. Protože v tretrach se rychle utíká? No. Tak to je dobrý vtip, Milan. No. Tak teďka všichni prasli smíchy a teďka si všichni utírají monitor. To byl zabijácký vtip. Jo. A my tady natrháme jabka. Ale ani jedno tu nevidím. Tady máme krásný silo. Ti, co to je, tam máme krásné ptáky. No a tady vidíte cestu v temné uličce. A nebo víte, co má žena, když má 20 let, co má na prsu? Co, ještě jednou? Víte, co má žena na prsou, když má 20 let? To jsem já. No, hada. Co máš na prsou? Víš? Co mám na prsou? Mm-hmm. Na prsou? No, mám podprsenku. Tak já ti to řeknu. Sperma, jo? No. A když má 40 let, víte, co má na prsou? No. Sliny. No. Asi těsně. Zlato. Zlato? A když má 70? Tak teď tam má sliny. Ne. No. No přece teplákovou gumu, jako od teplátí. Jo, tak. O, pěkný. Ach jo. No, taky gabout. Tež? Dáme. Až ty běž doprava, protože já tě nebudu skrencat. Ale mám dobrý vtip. Jaký? No, pověz nám. Lucka ho zná. No, Lucka. O tom, jak... Ale on má dobrý vtip, ale Lucka ho zná. Lucka ho zná moc dobře. No. A my vám ho řekneme za chvilku. Ne, za chvilku. No, ty, tak nám to pověz. Řekni. To je jedno. Tak. To je jedno, to je ta příhoda. Já, no, můžete to tak říct. Tak pověz nám to. Je to ženy pro vás, strká se to do vás a když se to vytáhne, tak z toho kape. Co je to, Milane? To je hadanka, vole, a to není, vole, vtip. To je to vtipí hadanka. To je vtipo hadanka. Asi zopakuj to, ať to lidi slyší. Je to ženy pro vás, strká se to do vás. Je to ženy pro vás, takže pro mě to není tím pádem. To? Strká se to do vás a když se to vytáhne, tak z toho kape. Tak. Pindík. Co to je? Pindík. Pindík? Ne? Ale ne, Milana, na co ty myslíš? Já nevím, strká se to do vás. Strká se to do vás? Ne, strká se to do vás a když se to vytáhne, tak z toho kape. Tak teďka zkoušíte mě, ale nebo je toho. Ne, tak mi to pověste, já to neuhádnu. Takhle, co to je? A už. Už? Přece kytička. A zopakuj to. Je to ženy pro vás? Strká se to do vás. Když to vytáhne. Jo, do vás. Strká se to do vás. Strká se to do vás. A jo, tak to je a dobrý. A když se to vytáhne, tak z toho kape. Jo, to je dobrý. Tak to... Tak to budeš někomu potom říct, co? Strká se to do vás. No. Do vás. Já myslím něco jiného zase. No, jo. Tak jako... Do vás. Na co ty myslíš? Jej, ty jsi ale... Jej, zase já budu to největší prase. Neboj, já jsem taky byl. Dobré, takže končíme zatím. To je dobrý. Ale proč nejdu tam se v kolik máme hodin? Kolik máme hodin? Počkej, pozná hodiny nebo co? Máme ještě čas jich takových 20 minut. No. Tu se ještě můžeme projít. Strká se to do vás. To je dobrý, tak jdu do vás. Ty z toho neusne. Teďka ne. Jako... Řekni ještě nějaký vtípek. Takový dobrý. Já mám říct vtip? Jo, nebo hadanku. Já to vždycky zapomínám. Já taky ne, jako poslouchej. Já bych řekl, ale... Poslouchej, leze po železe, nedá pokoj, až tam leze, co je to? Stále, prosím tě, no, sám nevíš. Chceme vtip, vole. Tak vtip? Počkej, já jsem teďka... Hádaku, že to je květina, ježiš, já jsem teďka něco četl. Přemýšlel, co to může být. Počkej, já ty jsem... Ty myslíš na pindíky. Na pindíky, jej, tak říkám, strká se to do vás. Strká se to do vás, ne? Já jsem četl něco, ale jen si nemůžu vzpomenout. Bože. No. Musím si vzpomenout.
Jablíčka. To jsou hrušky. No. Hrušky, no jo. Ačka, já si vzpomenu. Nejhorší je to, já si ty vtipy nepamatuju, ale jsou dobré. To je to stejný. Taky máš ten stejný problém? Jo. A nebo já si ho třeba pamatuju, ale řeknu ho trošku jinak. A nebo ho nedokážu tak dobře říct, chápeš? Kala, tady by měl být Marek, on dobré vtipy říká. Jsem ho zval. Kam jsi ho zval? Padá i Milan na zem, jako. To bylo doma jinak věcí, Marek. Tak já se omlouvám. Hlašek, co bych ještě řekl, kudy na ten vtip, se nebudu vzpomenout. No, tak přemýšlej. Teď vím dobrý, ale rozhodně neumím dobře říct. No, tak to je jedno, taky jsem vám řekl vtip a dva. Ne, já fakt nevím, je krátký, ale kudy je tak těžký. To je něco, že Pepíček se ptá učitelky, co to má mezi nohama, nebo něco takového, ne? A nebo proč to tam nemá mezi nohama jako... Oni, jako kluci, a ona říkala, že tam sekla jednou sekerou, a ten Pepček říkala, au, a zrovna do piči. To je trošku zprosté, že? Tak já vám taky to řeknu. To musí být plus 18. Tak, to bude plus 18. Taky možná neřeknu správně, jo? Králiče. Ale přijde holčička. Už utek? Tam je. Tak ho chytni, Milan. A tam je s medvídkem. Ten modrý, ty vole. A tam je medvěd. Kde? A tam bylo něco šedýho. Dobré. Přijde holčička k holičovi se žvíkačkou v puse, že? Žvíká. A teďka i ten holič stříhá a ta žvíkačka jí vypadne z pusy. Tak holčička, co vezme žvíkačku, že? Dá do pusy. Teďka ten holič se zastaví. Koukne na tu holčičku a zeptá se jí, nemáš jí prosím tě chlupatou? Tak to je krásný vtip. Lásky, teďka ty. Kraviny. Já fakt neznám. Takový kraviny, já nevím, co mi na... Já neumím vykládat vtipy. Tak třeba... Tak si vzpomenem. Vždycky mi čteš ty vtipy. Já ti čtu vtipy, ale já si nedokážu zapamatovat. No, to je chyba. V Blesku vždycky. V Blesku, no jo, zrovna teďka bez... Dívka dne. Ach jo, počkej, co tam bylo? A nebo... Jak stojí... Jak ona se jmenová? Ta sedm trpaslíků, táta? Sněhurka, už po druhé byla. Sněhurka. Tak zlá macecha od Sněhurky, že? Stojí před zrcadlem a ptá se zrcadla. Zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější? A zrcadlo řekne, uní krávo, vole, nevidím. Ale to je delší ten vtip. Jo? Milan ho trošku shortoval. Ale já vím, já si takový vtipy jako pamatuju. Mi se zdá, že mi to někdo říkal delší. Jako ale prostě bylo. Já si to nedokážu taky zapamatovat, jak ty. Tak mi on dělá jen kratší verzi, no. Takový jo, ale pointa tam je. Pointa tam je. Teďka tady vidíte, v Opavě nějaký kost. Jsme tu znova, došla mi paměť, takže... Jsme tu znova a jedem repete. No tady máme nějaký kostelík z centra. Určitě, kdo bydlí v Opavě, tak ví o co go. Tady bude Slezská univerzita kousek, nebo tam vzadu. Tam je Slezská univerzita. Tady jsou krásné motorky. Toto? To je moje letní sídlo. Nevidím, blbá otázka. Co to? Na se mě zeptal, co je tam na ceduli. Malý, velký, říkám, vidíš? Nevidím. Vidíš, nevidíš. Oh. Harley na kole. Tak to je drsný. No a tady vidíte, tady už všichni chodí pěšky. Tak Milane, řekni nám ještě krásný vtip. Já už neznám. Ty jsi vyšťavený, já už jsem vyšťavený. Nebo... Jsi vyšťavený, ukáž? Jako možná. Ještě ne, myslím, že to dobrý. Jako to bych ještě možná zvládl. Jo? Ne, ale jo. Vtip jako... Nevíš, jo? Nevím. Já bohužel taky nevím, ale Lucka určitě ví. Vtip přemýšlím. Jako řekl bych další, asi bych si vzpomněl, ale tak mi to znělo tak blbě. No, ukáž. Ne. Já myslím, že to překoná tam ty čerešle. Já myslím, že asi ne. To asi ne.
Ajej, a mi Alan, co to máš za flašku? To si dostal od fanouška. To jsem dostal od fanouška. A dokonce tam je napsané... A s podpisem Milan. Milan, takže vidíte. Poprvé jsem mu to chtěl podepsat, ať si to vypije, ale on to nechtěl. On to nechtěl? Je haluzák. Je to haluzák. Tak už se blížíme před nádraží. Velmi kousek. No pojedeme taxíkem? Taxíkem, svezem se na nádraží. Prosím. Prosím vás, svezete nás na nádraží. Kolik to asi tak bude stát? 5 korun. Přes držku. 5 korun by to asi nebylo. Bylo tak... Jo, za stovku by nás objel celý, celou Opavu. Ne, to by jde zpátečku a jel by to pozadu. A nebo? Ach jo. Takže tak jsme mohli to mať. A my musíme jako lidi přes... No však tam byla taky brána. Se na mě koukáte. Jan. Ty nejsi rád, že jsi prošel? Je to pro větra, říkám, že jsme mohli nebo tam... Nebo chceš tam nejdřív sednout a čekat? Co? No nakonec je to moje chyba, že jsem tady něco řekl. No to přehnal, jako. Tak to mě jako považuje. A víte, proč říkal polívka bez bab? No. A už víte proč? Už víte proč bez bab příště? Bez bab, doktore. Bez bab. No jo. Ale a už víte proč? No, ty jsi zlej, ale... Nechceš něco sladkého, Milan? Ne, nechci. Něk... Vlastně ty máš sladký celý život. Asi jo. Proti některým Afričanům asi mám sladký život. Dobré. Co? Takže tu máme nádraží. Ne Tudma? No já už chtěl jít započít někde jinde, ale tak... Podíváme se. Ty tam jdeš? Ostrova Střed. No, ty jede, no, jo, Ostrava Střed, to ti jede. Co? Však tím jedem. Ale Ostrava Střed, to je u Karoliny, že? Trošku dál. No, nevadí. Je, mašinka. Nabídka, prosím, zběratelsky staré. My jsme tady. Kde jsme? Solné zoo. Ačkej, my jsme tady bydlíme a teďka jsme tady. Kolik je to kilometrů? 32. Ne, střílím, vůbec nemám šáň. Tak se podívej na lístek, ne? No já nemám lístek. Kde má lístek? Lucka. A kde máš Lucku? Lucku, tady. Ježišmarja, ty si vůbec nevíš Lucku. U Info. Co čteš? Výluku. A pojedem výluku? Dobré, takže končíme zatím. Tak a jeden do Ostravy. Takže nastoupíme a budeme pokračovat v cestování. Je to ono? Pojďme tam dolů, tamhle. Jelám, pojďte. Učití to je on, čo? Já jsem úplně blbej na ty vlaky. To jsem si myslel, že to chci měl nadávat. Tak tam už to hned nemůže. Musím vás jdete do Svinova, nevíte? No, doufáme, no. Asi jo. My doufáme, taky jedeme do Svinova. Taky jedeme do Svinova. Tak projedeme už strávě. Kde si tam máte? Do první třídy aspoň. Jedeme první třídou, jo? Tak tady jsme. Je to první třída? Tak to je super, no. Tak tady nemůžem sedět. Já tady sedím. Tak tady nemůžem sedět, jo? První lístek se... To asi nemůžem být, nás stejně vyhodí. Ale mají to tady pěkné, že mimo? To je jedno. Mají to stejně tak, jak dole. To je jedno, sedíme tu u nás, když tak pošle dolů. Tak jo, a jedeme vůbec do Ostravy? Však co nám může říct, prosím vás, nemáte první třídu, můžete si přesednout. Tak jo. To je první třída? Musíme se cítit, to je první třída? Jsme se spletli. Ježišpada. Jsme chtěli dvojku. Ježiš. No. Opava východ.
Když se děli normálně nahoře? Já vím na vrchu, no ale... Ale je to asi vagon, víš, první třída. Ne. Celý vagon, asi. Já vím, no tak uvidíme. Víš, tak najdem si místo teďka, než abys ne potom tam něco hledali. Myslíš, jako, že to bude plné? No tak viděl jsi, kolik tam je lidí. Tak... Mně to jedno, jak chcete. Jak chceme? Je to na vás. Už netočím, tak konec. Tak, na co? Není třeba. Už ho chci prodloužit, kdyby náhodou. Tak chceš ho prodloužit? Brýle nechci. To mi nemohlo říct, když jste viděla, že to skoval. To mi nenapadlo až teďka. Takže děcka, my se loučíme. Milan se loučí, protože jede ještě dál do Vítkovic. Tak zamávej. Už nám budou vyhazovat bátu. Tak zamávej, honem. Ahoj. Ahoj, vlastně ty taky zamávej. Ne, já půjdu taky domů, že jo? A já taky. To bude 10 minut a tam budu stát u tebe. A ty nejedeš teda? Tak jste říkal, že to jede až do Vítkovic, že? No. No, tak já na co bych měl přestupovat, že jo? Já si tady vstoupnu a tady budu stát. Co? Pátek do posledu. Dobře. Ale budeš tak na Skype. Jo, určitě. Mějte dobře. Tak se měj, čau. Zabavej. To však mám. Na pětka. Co? Na pětka. Na pětka, tak čau. Ahoj. Yeah. Čau. 19. Kolik to vyjede? Už? Osobní vlak číslo 32. Myslím, že si chvilku počkáš. Takže 20 za... Za sebe se dívej. Za 15 minut až. Tam je 20, že to vyjíždí. Za 15. To je daleko. 15 minut. Jo, ne, paky. Víš pěšky, to je rychlej, víš pěšky. Tady byš po koleji, pak se napojíš na Rudnou a pak půjdu rovně. To zvládneš. Tak my už půjdem. Tak češť. Ale vy už tady máte pocit, že tady pěšte, a my půjdeme taky do Českého Česina. Tak čau. Jestli budeš mít hlas, tak jdu za hlas. Tak ahoj. Hlas, tak jdu za čau. Osobní vlak číslo 2874. Společnost České dráhy, S1 ze směru.